on čestnej. A teď se podíváte na opakovačku, jak jsme dali gol. Čirávka jel dopředu. Ani nevěděl, jaká zostala tam. Nádhera. Proč tady do hospody kameru, to já nechápu. No, jako abych viděl, co se dělo. Podle toho jsme třeba našli ztracený klíče na Velikonoce. Jsme tohle z kameru na co natáčíš, pičo? No, ona už brika, jak... No, tak natáčím jako... To vždycky zopakuješ. Tak to teďka zkus říct tomu Armanovi, jestli to může zopakovat. Ale prostě ještě jednou si jdem to vylití piva. Ne, vážně, lidi až na to budou koukat za 10 let. No, já jsem zopakoval ten stůl, to jsem rád zase. Já jsem ho dnesky. Ty si to užíváš. Co s lidima udělá 5 desítek? Jsou 12. Tyhle mladý kluci. Ne, jako, byl to dobrý trik, jako nejdřív tady čiští chvíli pivo, jedna by nás varoval. Vlad měl tušení. Pak tenhle borec nás měl prase, jako opravdu bez ohledu. Sorry, kámo. Že já tady dáš mikrofon. Sorry, bo. To nám pak musíš poslat to video. Pohodně. Zapiš se na pořadí. Zapiš se na pořadí. Za 15-20 let se tu možná dostane nějaký DVDčko. Až bude mít konečně telefonika, rychle internet. Tak to právě třeba dorazí. Tady nejde o internet. Ale jo.